Be able to close you out. You have no wallet. I don't, you just... On se bojí, vole, to nemá cenu jezdit, když se bojí, vole. No takže si to už taky ten sjezd, jak nechtěli. Ale tohle, tohle, taky dobrý, vole, já si myslím, ale otočíte. Jo, ten musí být spocený až na prdeli, ty vole.